Dobrý večer. Nic se od minule nezměnilo, tak já na vás stále budu mluvit česky. Je to ze dvou důvodů. Jednak jste přišli na český koncert, tak asi si chcete užít češtinu, což je samozřejmě chvályhodný. A ten druhý důvod je, že ani po těch 4 letech polsky nic neumím, takže... Nejsem si jistý, ale myslím, že Natálie, mimochodem děkujeme za úvod. Já teda moc nevím, co jsi říkala, ale určitě to bylo hezký. Ne, musím říct, že vím, já začínám aspoň už jako jakž takž rozumět, jo. Ale chtěl jsem říct to, že myslím, že neřekla, že vás teďko tady udělala úžasný úvod Martině a pak jsem přišel já, jo. My jsme se v autě domluvili, že jako když si pustíte nějaký pořad v televizi, tak nejdřív jsou reklamy a titulky a tohle, tak to jsem já. Takže já dám nějaký třeba 2 písničky nebo něco takového sám. A potom bude první blok Martiny a pak bude přestávka, aby jsme mohli jít kouřit. A potom po přestávce zase budeme chvilku my už i s Honzou teda a potom to dotáhne hlavní hvězda dnešního večera. Tak jenom abyste zhruba věděli, co se bude dít, aspoň co víme my teda zatím. Ono to má občas náhlý, nečekaný vývoj. Tak jo, tak já dám nějakou písničku.